Já vám dám kadou, pojď, jinak bán, vole. Nice. Dobrý, no, OK, jedem. Tam mám nějak něco zle nastavené, takže musím to nastavit. A jsem rovnou down, fajn. Nehraju. Končím, vole, vypínám to, jdu hrát CS. Končím, vypínám to, jdu hrát CS, vole. Ale Karle, NANI?! Do píči, vole! Alex, díky za follow, vítej! Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Nová hra a já zase už mrtvej, vole, a to tentokrát je za... NANI?! Kde to je? Jo, oni jsou dva, vole, a to jsem postral. Lumpejs, čau čau, všim jsem si Hello darkness, my old friend. Okay. Желтый я мертвый в обмене. Я вам říkám, že to není možné. Já mám na ní sus. Ako, Karol, já jsem ti povedal, že většinou... Ne, já jsem... Vždycky já jsem poslouchal tady chat, ty vole. Ale já ti hovorím, že... Já jsem ti povedal, že většinou... Já jsem to tady celou dobu rozebíral s chatem, ty vole, jako... Kdo byl na začátku išel doprava? Kdo je?
To bylo právě od začátku. Šel jsem tam já a šel tam se mnou zelený nebo kdo, já jsem šel do navigačky dělat tu lodičku a dělat ten, ten prostředek, jak tam klikneš a pokračoval jsem dolů. NANI?! Prišiel, kde? Počkej, koho som to tam videla? V tom storyči. Vote Mišar. Bude impostor totální, kámo, pleb, mohu dát v pohodě, kámo. Mohu dát v pohodě to. Já už asi vím, kdo to je. Obvinuješ Mišáka, bylo to k ničemu, hádáš se s ním tady, máš na něj celou dobu jo, sás, teďka znovu dát, self-reportneš, kámo, nebo jakoby dáš o poradu. Ten, kdo je impostor, je většinou, kámo, byl úplnej pleb, protože mu stačilo vzat reaktor a byl by jsme dead. Naštěstí... To. Hele, já jsem předevčírem jsem hrál hru, kdy mi udělal impostor úplně to samý, že jsem čekal, že ty vole skočí na ten a nakonec self-reportnul. Dal prostě poradu, vyhodili jsme ty vole člověka, který to nebyl a prohráli jsme. 2000 years later. No dobře, ale tak to byl hodně špatný člověk teda. Jako impostor. Karle, pre, já už jsem vás mluvit dávno. Ano. Prepač, ale já mám sus na teba, takže já jsem volila teba, protože ty si potom bol s Batmanom, jak si hovoril. Jestli voltneš mě, Karle. Aha, takto. Tam, čo je prišiel do ta venta, tak ta venta vedie do navigation. No dobrý, když máte sas na mě, fajn, klidně voutujte, ale jak chcete. Nehovor, že to je potom nadaník. Nehovor to potom, že to je on. Já si dávám skip, já nebudu vole voutovat někoho teda, když máte podezření na mě, já si dám skip a dělejte si, co chcete. Aspoň nebude na mě, že jsem vyřadil někoho špatně. Dobře, tak já musím voutit tebe, jinak si střeci to potejte. Vyhoďte. Čuráci. Ne. Ty si to bol, Jo. Batmana. Já jsem to tak věděla. Batman. Ej, no? Batman, on byl ve Woodlands a teď Karol prostě jde do autu na jim městu, tam prostě...